Prosím vás, kdo má auto značky Ford, poznávací značka 9B91473, ještě jednou Ford, poznávací značka 9B91473, prosím majitele, aby šel přeparkovat a umožnil výjezd dalšímu autu, které chce odjezd. Thank you.
Ne, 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 ne
Thank you.
Let's go.
24. minutě hlavní rozhodčí utkání pan Krchňák přerušil. Yes.
Bravo!
Ja,
Thank you.
první rana. Hlavně rozhodčí pan Krchňák nastavuje na jednu minutu nad rámec normální hrací doby. Ahoj! Já říkám, že jsem to chtěla.
zdravím. Thank you.
A je tu první střídání hostů, odchází hráč číslem 16, Beneš David, a přichází hráč číslo 6, což je Ferby Jiří. Takže oba dva trenéři využili každý jednoho střídání. Ještě mají dvě střídání k dispozici. Gracias.
Střídající hráč Farby Jiří dává vedoucí gól hosti. Bučovice Marovan Lednice 0-1. Ale dobrý, no.
A je tu první žlutá karta utkání. Rozhodčí Kešňák udělil žlutou kartu hráči číslo 8 Radovan Vědnice. Kacer Viktor. Hráče domácích číslo 15 Kohoutka Jemby. Je tu druhé střídání v týmu hosti, odchází hráč číslo 14, Pekárek Miroslav, a s číslem 7 nastupuje Kabrhel Ondřej. Tam už nebyl požár, tam je bordel. Thank you.
Thank you.
Odchází hráč číslo 10, kapitán mužstva Hlásek Oldřich, a nastupuje s číslem 3, Šlampa Jan. Thank you.
Takže žlutá karta podle nových pravidel pro střídačku hostí na upozornění pomezního rozhodčího. Thank you.
poslední závěrečné střídání domácí mužstvu. Odchází hráč číslem 11. Mojčmark Martin. A přichází hráč číslem 13. Buriánek Josef. Hlavní rozhodčí nastavuje 2 minuty nad rámec 90. minuty. Žlutá karta pro hráče domácího číslem 12 Marka Havránka.
A to konec utkání, ve kterém domácí FC Bučovice podlehli té Morava Mlednice 0-1 po poločase 0-0. Rozhodující a jedinou branku utkání dal střídající hráč Ferby Jiří. Další